Takhle. My vyrážíme. A je to fakt hodně. Nenakukuj na ty šaty. Ty jsi dal tak, že jdou vidět? Ne, nevidím. Tak na něj koukej. Tak, už jsme na chystaní. No, nemáme toho málo, úplně plný kufr. Tak vyrážíme. Tak, my máme zastávku v Telči. Už abychom tam byli, že? Jo. Je to dlouhý. Ty si dáváš do brudku. Ještě jsme byli... Pápa auta. Ještě jsme byli vyzvedávat dort. Ano, podařilo se nám při otvírání kufru rozbít pár květináčků s dárkama. Takhle, podařilo se to mně. S dárkama pro svatebčany. Tak někteří dostanou jenom jeden do dvojice, no. Tak, to je můj pokoj pro dnešní noc. Zpátku na sobotu. To je paráda, co se mně líbí teda o hodně víc než u kterýkoliv jinýho pokoje. Je tady ta přehlídka knížek, tady ta sada, super. Tady výhled. Tam dneska dáme wellness možná. Dneska ještě bude čas, další sada knížek. Jo. Fili, ty už jsi tady jak doma. No a tady je nevěstin pokoj, kam se pak přesuneme v sobotu. Budeme tady oba hlavně nevidět šaty, vanička. Jo, tak tady je další pokoj. Indie vintage. Maminky. No uvidíme, jestli nebude pršet natolik, že bychom to měli někde jinde než tady. Tak já to jdu natočit tady. Tady máš námořnický pokoj, viď? A víš, můj strejdo, se strejdovate to. No. A výhled? Tady, na taneční parket přímo. Tak tady už se rodina oddává požitkům. Tady se začínají chystat kytičky. No teda. Je. Skluzavka. Tady už jede výroba teda. Krása. Co jste si tam špitali? Líbí se ti to? Vždycky si říkám, kam zmizely všechny ty záběry, které tam nejsou. Zkrátka, kameru přebírám já a točím, jak se cítíte, nevěsto? Já se cítím velice natěšeně, zatím tady jenom tak zmateně pobíhám a nic moc nedělám, takže musím začít. Tady se připravují kytice, tady jsou všechny dekorace, teď jsem na jednu kytici šlápla, tady je tu ta babička, tu už znáte. A jinak se to tady všecko připravuje. Tak jsme si chtěli ten první den tady na svatbě dát wellness, no tak venkovní wellness. Prší štěstí! Jdeme trénovat. Kači s Petrem jdou trénovat příchod. No, chtěl jsem říct, že tady mají krásný venkovní wellness, ale tohle počasí tomu asi úplně nesluče. I když sauna je rozpařená, výřivka jede, ale při kroupách to asi úplně nejde. Ale už to trošku ustálo. Tak, teď jsme tady rozhodili všechny stoly. Bráchové, Jirka s Petrem mě pomohli. Takže tady takhle to bude. Máme jména u každého stolu, aby jsme se v tom dobře orientovali. Tak takovýmhle způsobem jsme chtěli dát lidem vědět, jak budou sedět. Každý tam má fotečku, číslo stolu. Tak snad to najdou. Ajajaj. Tomorrow. Tak, tady už to takhle se chystá. Všichni jsou ve zhonu nebo hlídají děti. Tak, ještě to teda není všechno. Iva to má na starost všechno.
Jinak teda bohužel furt prší a mělo by pršet asi až do času obřadu, což nám trošku komplikuje všechny ty přípravy, ale budeme doufat, že přestane. Je to trošku jako loterie, furt čekáme na výsledek, jestli teda se umoudří to počasí, ale zatím jedeme tady scénář molo. Tak, už jsou tady židličky. A přibyly aj tady ozdobné kytičky, no to je krásné. Je trošku mokro, no. Cože říkáš? Babi, co jsi šla někoho bez ponožek? Holí nohy. Dívej na mě, babi, dívej. Holí nohy. Já ti něco ukážu, babi. Ježíš, Jirka, tady. Co mi na to řekneš? Další chlap bez ponožek. Ty máš další ty kalhoty, víš? A on? A on je bez ponožek a má klobouk. A má klobouk a má ty kalhoty na spodníky. Aha. A ty jsi krásně sladěná, babi. Musím říct, že ty jsi nádherně sladěná. Díky, babi. Nádherně sladěná. Ta hůlka, když si dáš před ty šaty, není skoro vidět. Je jako kdyby byla neviditelná. To by se možná dalo zakomponovat do nějakého kouzelnického vystoupení. Ale vážně, podívej se na to. No, podívej se na to, když je před... Krás. Babi, krása. No, už začínám pomalinku oblíkat a za chvíli se jde na to. Všichni jsou tady, půl hodina do obřadu a pak už to dám z ruky. Je to kutat. Tak jsou ty jednorázu. Už máme. Výborně. Vám ukážu tajemství. Tady je los. Pozor. Ale nic nevyhrajete, ale můžete se s někým vyfotit. Počkej, cože? No jo. Mňam, teď jsem zacítila. Ne, dělost to. Wow. Wow, úplně hezky. Pojď, upni si. Na zdraví. Na zdraví. Ještě něco chceš říct? Jo. Tak co? Ať jsou novomanželé šťastní. Ať jsou novomanželé šťastní. Spokojení. Mají se rádi. Bych chtěl říct, že vypadáte šťastný, jste šťastný a buďte šťastný. Tak, na novo manželé. Teď ta Terka. Jo, Heruš má úkol vyfotit se s tetou Terkou. Kde? Listy nerad, ale rád. Dobrou chuť, to je jak náš vlog. Já myslím, že to bude vypadat jak náš vlog. To už tam bylo, jo. Thank you.
Manipulátora mysl. Lede, ty ses tak vehementně hlásil, řekni číslo od 1 do 12. 11. Kde narozen listopadu? Jedna. Tomáš se přihlásil jako první. Jsi ochoten, nebo budeš držet dítě? Jsem ochoten. Je tam velká spousta různých karet. Je to tak? Je to tak. Je to tak. Proč je zády? Ano, ty musíš být čelkem. Teď uděláme to, že já takhle rozložím ty karty. Úplně na mátku. A ty si jednu z nich vyber. Tak. Jedna z nich je vybraná. Tvým úkolem teď je se na ní podívat. A vrať mi kartu. Aby jsme předešli úplně jakýmkoliv pochybám. Strčím ty karty zpátky do brčka. Pořádně ten brček zavřu. A teď budu hádat. To je vysoká karta. To je vysoká karta. To je karta s figurkou. Ale lepší bude začít od hádat. Jsou to piky. Jsou to piky a je to pikový Janek. Ukaž prosím, co je na papíře. Ukaž prosím všem, co je na papíře. Že někdo určí dvojciferné číslo. Adam se hlásil na tu první zkoušku. Řekni dvojciferné číslo. 30. 30. To je hodně. 30, to jste úplně klepou, krát. Jirko, řekni 400. 1420. Tak, Miluško, řekni, a teď pomalu, abych já tou svojí rukou se nespěl. Tak, 22 milionů. Osmiciferné číslo. 348. 721. Je to tak? A výsledek je opravdu velké číslo. Poprosím Nikol, aby odlepila obálku z té fotky ze zadu. Z té obří. To ne. Ne. Prosím, koukni se do té obálky. Nejdřív číslo, ale teď pozor, furt jsme neskončili. Marcelo. Ano. Můžeš prosím se podívat na těch prvních 7 číslic z toho velkého čísla? Ano. Tady. Co značí těch prvních 7 čísl? Mami, pojď, to dáš. Já to vím, co to je. Prvních 7 číslic.
mít datum narození. Někoho? 3.12. Kačino narození, 3.12.1991. Ano, Kačino. A mami, můžeš se kouknout? A vidím to druhý, ano. Zbývajících 7 čísel. A ty mami, to může těch zbývajících 7 čísel být datum narození Tomáše? To může, ale to může. Planeta Praha, tak to chceme opravdu osobně věnovat vám dvou, abyste si to užili, protože v té věci je nějaký feeling a ještě jednou hodně štěstí.